Jaké je natáčení se Zdeňkem Troškou? Jaký je to režisér? Zdeněk mě naučil takové věci, které jsem vůbec nevěděl, že umím. Třeba chodit po vodě, nebo se proměňovat v žábu. To dělám docela často, takže mě učí opravdu věci, které jsem netušil, že v sobě mám takové schopnosti. Pardon, já se omlouvám. Jakou pohádku jste měl jako dítě nejraději? No jako malej, tak z filmových pohádek jsem měl rád Čerty nejsou žerty a Princa večernice, jo, to si pamatuju. Jak tam byl ten mrakomor a jako tam bodle opět vysušil, jak to pro mě bylo takový jako hrůzný. Potom jsem nerád z pohádek v knížkách, jsem hodně četl, tak si pamatuju takovou pohádku, co mi četla babička z takové pohádkové knížky, kde bylo o lišce a kohoutkovi. A ten kohoutek umíral a ta liška mu nosila postupně vodu, bylo zachránila. Je herectví v pohádkách jiné nějak zásadně než stvárňování civilních rolí? No pro mě to je vlastně civilní ten vodník, to jsem vlastně já, že jo, já to nemusím nějak vlastně hrát, to je vlastně brekeke, jo, takový jsem já vlastně normálně, proto se mi taky na to vybrali, že jo, brekeke, se omlouvám, to nevím, co to bylo, asi nějaký síček tady proletěl nebo co, brekeke, no tak já jdu zase do vody se trošku opláchnout, proměnit se v žábu, brekeke, no. Něco poletuje nebo... Prekeke.